Já myslím, že jednou jsem měla nějakou úplně malou výstavu třeba u Skrepla v ateliéru a tam jsem měla fotky, ale jinak ne, ale vlastně jsem furt fotila jakoby něco, co by mohlo jakoby se někdy ocnout jako v kategorii umění. Že se to třeba nedalo úplně nazvat turistickou fotografií nebo nějakým záznamem. Ale nikdy jsem to nevystavovala. Celou dobu života až do nedávna jenom maloval, tak tohle to médium fotky je pro mě takový pole neoraný. Že mám z toho asi ještě pořád takovou hrozně dětinskou radost, že vůbec existují nějaký chemikálie citlivé na světlo a to, mě na tom fascinuje ten chemický přenos obrazu a jeho další tisk, reprodukce. Myslím, že takový zájem o krajinu nebo o událost v krajině, tak to bylo jak ve obrazech, tak i teďka v těch fotkách, protože předtím jsem dělal právě takový turistický záznamy z cest a občas se něco podařilo a tím pádem jsem zjistil, že i s tou fotkou se dá dělat zajímavé věci. Tato výstava je společná a vlastně u těch společných výstav bývá často předmětem to, že je buď to konfrontační nebo nějakým způsobem tematická. A tato výstava má princip toho, že je doplňující. Že vlastně to, co víceméně jakoby chybělo tomu jednomu, se objevuje u toho druhého a jeden druhého vzájemně doplňují. Ale ne v nějakém protikladu, ale ve společné cestě. Takovým zastřešujícím tématem té výstavy je vesmír. Připravili tady science fiction knihovničku, která je nahoře na dvou místech. A dalším motivem společným té výstavy je jakýsi princip inverze, nebo jak říká Lenka, reverze. Já možná k té malbě bych ještě řekla, že u Lenky Vítkové je asi důležitý nad tou malbou se asi dostatečně zastavit a podívat se na ten způsob, jak je ta malba provedená, i když se na první pohled nemusí jevit jako opravdu promyšlená, tak já bych ráda řekla, že to je věc, která je dlouho promýšlená a ten výsledek toho působení není náhodný. A to byl hlavní důvod, proč jsem si ji pro tu výstavu vybrala. To, že ona si ještě přizvala Ondřeje, to je pro všechny, pro nás to tady jsme jako ještě další bonus. Já jsem úplně na začátku měla tu fotku tady nahoře a to je z kostela svatého Michala v Olomouci vlastně inkrustie někde na oltáři a já jsem potom na ní zapomněla, kde je, jakože trošku mám v tom binec počítači a vlastně malovala, pak věděla jsem, že chci udělat ten motiv těch lidí, malovala jsem tenhle ten obraz, který když jsem potom se připravovala tady na tu výstavu, tak jsem vlastně zkoušela ty své obrazy jako některý vybraný obracet jako v tom Photoshopu. A to bylo pro mě strašně zajímavé, protože jsem vlastně viděla, který barvám se jako vyhybám. Jo. A ty větvičky mi přišly, že ty barvy jsou strašně jako vlastně intenzivní v tom reverzním, že tam je úplně to setkání té tyrkysové s tou jakoby ultramalinovou modří. Tak jsem si řekla, že, jakoby, že to bude jeden z těch použitých. A no, pak se tam ocit ještě tenhle ten bodlák, který vlastně má taky v sobě v té fotce něco takového reverzního, i když ta fotka obrácená, nebo inverzního, když ta fotka vlastně obrácená není. A nahoře pak ještě vlastně ten obraz, na kterém jsou ty jakoby holí, ty takový ty spíš pruty s tou černou mašlí, což byla taková další jako varianta tady toho motivu, který je pro mě nějak jako vlastně takový jako přitažlivý pořád. Nebo já mám ještě jeden takový obraz s takovým velikým škrtancem, jo. A vlastně pro mě ten motiv těch větví není jenom jako nějaký spojení třeba,
Ale je v tom i něco takového trošku podvratného, jako škrtnutí. Jako vždycky to tak nějak bylo. Jako já jsem o tom přemýšlela, že vlastně třeba pro mě symboličnost toho námětu není tak úplně jako jednoznačná, jako v tom jako nějakým jako v nějaký tý jako spojení vzájemnosti, protože ten symbol těch dvou snítek vždycky jako je vlastně používaný většinou tady v tom smyslu, ale že pro mě je to i takový jako až mytec, nebo prostě jako něco takového, no, že to pro mě není tak jako jednodušší, no.